Nora Solheim here. Nora, where have you been? Walter? Spala. Wait, I just came in from the office. I just fell asleep on the sofa. I was dreaming of really weird things. Are you still in the office working? Yes, I saw you leaving. Listen, our central processing unit, Atlas, is out of control. I just discovered parts of it all over our server. Impossible. It's spread too far already. But there is something else. People are gathering at the checkpoint Mortal-Verschrasse. It's happening. Comrade Schabowski publicly said that the wall is open in a press conference just 1 hour ago. Wait, what? They closed down the office. The Stasi is already here. They're taking everything apart. But all the work, it can't be for nothing. Nora, I have to stop Atlas. Wait, let me come over. We'll figure it out. No, I don't want to drag you into this. I need to leave now. What do you mean you need to leave? Walter, wait, stop. I love you more than anything, Nora. Walter, wait. Walter, hello? Did he just hang up on me? No, he doesn't listen, man. Takže teďka půjdu do kanceláře za Volkrem. Jo, tady to mám v deníku. Něco se Volkerovi asi stalo. Musím odejít. Musím se vrátit do kanceláře a doufat, že ještě stále tam. I really need to look for Walter. Just hope he didn't do anything stupid. Takže dveře ještě. Trabant. Stasi. Walter wasn't kidding. Walker nežertoval. What the? Zatím baterku nemám, takže trošku to bude tmavší. Where is everyone? Kde jsou všichni? Pryč. Vyvolám si ven, tak. Am I still dreaming? Holka už nespí. Focus, Nora. Focus. Walter? Walker tady není. You here? Nebo Walker. Já si beru jeho kartu. He left his key card? Oh, could be useful. Come on. Yes, perfect. Já jsem zadal špatný to. Je tady, 23.09. Takže to tam jen tak nabouchám. 23.09. A jdeme dál. Doesn't look good at all. So it's like missing this stuff. Oh my god, what is happening? Why is it shaking that bad? Walter! Are you here? What is happening here? Why is it going that wrong? Tak spadne.
takže musím najít jinou cestu, abych se odtud dostal. Takže to není moc na hlas. I'm coming for you, Walter. You can't leave me here. Bude mi to na obrazovce ukazovat, co mu zmáčknu tady z tohohle. Čtyři A. Další. 7B. Uj. 2A. 6A. Tak. Počkej, je to zase jinak, jo? Jdeme na house. Finally. Now get me the hell out of here. Okay. All right. This feels so weird now. Oh shit. Oh my god, is this right? Is this what's supposed to happen? Oh my god. Oh my bože. Co to je? Nacházím se v kanceláři. To budou halusy teďka. Tyhle zkrát každému, kdo udělá skryto, třeba videjko, nebo něco takového, nebo dá to sdílet. Tak na to, tohle musíte vidět. Můžu to vynechat samozřejmě, ale... byla by to škoda. Patří to k tomu gameplayu. Pak to vynechám, až tady budu po druhý. Takový menší spoiler. Takže to bude zase jiný. Mohl být je rychlej, či já? Tím posadíme. To je David Copperfield. Tak jo, jsme se podívali a pokračuju dál. Nebojte se, není to žádná nuda, jo, bude tady i akce, bude se tu střílet. Tak, probouzíme se někde úplně jinde. Where am I? Co je to za místo? What is this place? Walter? Takže datum. Stroj byl připojen na napájení a běžel stabilně 12 minut před neočekávaným vypnutím. Poznámka další.
V sále ne. Není jasný, to není jasný účel. Tak můžu brát předměty, házet je částečně. Je to trošku jako Half-Life 2. Já tady teďka nic není. Walter! Tady se beru první baterii. S tím si budeme svítit. Pavel s komunikační místností mi dnes ráno doručil telegram. Ten chalán byl naozaj úzkostlivý. A v jeho rukách zpráva v otázce mojí pozornost přitáhl papír. Pojďme to. Hop. Jo. Získám se píru taky. Pak budu mít něco jako 45. Což za nedlouho. Takže na čase, abych sbíral baterie. Tady si to můžu uložit, ale zatím to dělat nebudu. Takže nemusím svítit. Když jenom je to vůbec lépe. Jo. Trumpáč, ne se kura, omlouvám se. Tady to rozbiju, abych si dostal dál. Vám na to posvítím. I don't know who you are, but if you want to live longer than five minutes, you should probably get the hell out of there. Then tell me how. The elevator needs power. The steam machine through the door. Who are you? Hey, wait, come back. Vrať se zpátky, taky si tady můžu pouštět hudbu na gramodeskách. Pojď sem, pojď sem. Některé věci se dají i nábytek odbírat. Jak to tady bylo? Co potřebuji? Kyselinu sírovou mám. Já kyselina sírová přijde sem, hlá. A ještě do toho potřebuju apetit, ten je tady vedle. A něco si dojdu pro baterky. Jo, tady je. Apetit. Tady má bomba. Vyprňovat verzi. Já kdybych použil sebo. Náboje. Další. Baterie. Mám to tady teďka nezvorám. Tady musím dolů. Pak nahoru. Kohout aktivní, voda, pára, ještě musím najít cirkvi.